náboženství, jak o něm hovoří tento pořad, není nějaký druh světového názoru, není to nějaký systém přesvědčení, je to životní cesta. A nebo lépe, protože o náboženství je možné v dnešním světě hovořit jenom v množném čísle, jsou to životní cesty. Náboženství ukazují poutnický charakter lidské existence, ukazují, že lidský život jako takový je cesta, je to smysluplný pohyb, který má svůj vznešený cíl. Učí, že člověk nemá jenom přešlapovat na místě nebo zůstávat na povrchu. Cesta to znamená také vnitřní proměnu. Kolem poutníka se mění krajina, on zraje a mění se také vnitřně sám. A když se vrací z pouti, tak se dívá i na svůj domov a na svůj život z jiné perspektivy a jinýma očima. Cesta proto je prazákladní náboženskou zkušeností, protože náboženství nezačíná teprve tam, kde si člověk něco myslí o Bohu či bozích, ale začíná tam, kde je člověk schopen rozlišovat všední a sváteční, obyčejné a zvláštní. Tak jako tato poustevna spínají se ruce poutníků k vrcholkům hor, k modrému nebi. Dnes se vydáme na cestu krajinami náboženství východu a zaměříme se především na tibetský buddhismus. Podle legendy Buddha sám před svou smrtí určil svým následovníkům 4 hlavní poutní místa. Bylo to místo jeho narození, pak to místo zcela nejdůležitější, Bodhgaya, místo jeho osvícení, pak Sarnat, kde pronesl své první kázání a nakonec místo, na kterém později zemřel. Nejdůležitějším místem tibetského buddhismu je ovšem Lhasa, hlavní město země. Když v 7. století sem vládce přenesl hlavní sídlo, tak začal budovat ústřední chrám Choghang a palác Potalu. Podle pověsti musel král Song Zhengampo nejprve zneškodnit mocné démony. Proto postavil 12 chrámů kolem Lhasy, které by je překvapily, a pak teprve se pustil do ústřední stavby. Choghang je spirituálním srdcem Lhasy i celého Tibetu, nejposvátnější místo celé země. Modlitby zde probíhají dnem i nocí. Neustále opakovaným gestem modlitby je prostrace, při níž věřící na znamení pokory padá na zem. Předtím 3x spíná ruce, nad hlavou, v rovině úst a v krajině srdce, tím zasvěcuje svou mysl, mluvu a tělo. Hlavním motivem pouti buddhismu je dosáhnout duchovního prospěchu pro druhé. Je však možné usilovat i o vlastní dobro, jako je třeba zlepšení karmy, aby po tomto životě následovalo lepší vtělení. Vrcholem pouti je kontakt se svatými místy, někdy též audience u duchovních učitelů v klášterech a v poustevnách. Buddhismus začal do Tibetu pronikat už před 7. stoletím. Za své uvedení však údajně vděčí králi Sok Canu Gampemu, který byl považován za převtělení Bodhisattvy Avalokitéšváry. Státním náboženstvím byl jistě v 8. století za krále Thinsona Dácána, který pozval velké indické mistry. V Tibetu se tak setkaly všechny 3 hlavní proudy buddhismu. Původní Hinayana, pozdější Mahayana a nejmladší Vajrayana. Už v 9. století měli buddhističní mniši v Tibetu značnou politickou moc, ale tento fakt vyprovokoval zavraždění krále, který je silně podporoval, a pak na prakticky 100 let byl buddhismus v Tibetu zakázán. K obnově buddhismu došlo až v 11. století, kdy přišel velký tantrický mistr Atisha. Obnovil disciplínu mnichů, celibát, askezi a meditační praktiky. V tibetském buddhismu hromnou roli hraje duchovní vůdce, guru, tibetsky láma. Lámové jsou usíváni prakticky jako božstvo. V
Mezi 11. a 14. stoletím vzniklo množství klášterů duchovních škol. Je to doba slavných učitelů a divotvůrců. Náropy, Marpy a Milarepy. Představitel jedné z reformních škol získá v roce 1578 titul Dalaj Lama. Dalaj Lámové a Pančen Lámové byli původně představeni dvou největších klášterů v Tibetu. Od doby, kdy se Dalaj Lámové, počínaje pátým Dalaj Lámou, stali světskými vládci Tibetu, se Pančen Lámové považují za představitele duchovní autority země. Šigace je druhé největší město Tibetu, sídelní město Pančen Lámu, hlavní město provincie Cang. Blízko tohoto města jsou sídla významných institucí buddhismu i náboženství Bön, předchůdce buddhismu. Nejdůležitější stavbou je klášter Tashilhunpo, největší a nejživější klášter Tibetu. Ve skutečnosti spíše klášterní město. Byl založen v roce 1437. Patří k nejmladší škole tibetského buddhismu, zvané Gelugpa. Založil ji po době velkého úpadku reformátor Tsongkhapa, který tibetský buddhismus vrátil k původním pramenům a k původní přísné praxi včetně celibátu. Spojili s dobrou organizací a důkladným vzděláním. Tento klášter se stal rezidencí Pančen Lámy. Cesta tam a zase zpátky zahrnuje kontakt s posvátným místem, s tím, co člověk skutečně nemá doma, čím nedisponuje. Posvátné je to, co člověka dokonale přesahuje. A když se poutník navrací domů, tak vidí svůj domov jinýma očima. Prošel podstatnou zkušeností, která ho proměnila. Pouť nejen doprovázejí modlitby, ale pouť sama je chápána jako modlitba těla i ducha. Klášter Pegyeling stojí na posvátné Milarepově jeskyni. Tady bájný světec, básník a zakladatel sekty Kagyupa trávil čas meditacemi. Vypravuje se o něm mnoho pověstí. Jedna praví, jak zdědil značný majetek, který byl ale pro nezletilého Milarepu spravován jeho strýcem. Když mladík dosáhl plnoletosti, odmítl mu strýc majetek odevzdat. Milarepa vyhledal učitele magie, který ho zasvětil do temných sil zla. Den svatby svého bratrance donutil zaříkáváním spadnout střechu domu nad svatebními hosty. Po několika letech se však Milarepa obrátil, vyhledal učitele Marpu, který ho zasvětil do dobrých sil buddhismu. Změnil se v hlasatele lásky a morálky. Pro starou lidovou tibetskou zbožnost je celá příroda vlastně živou bytostí. Hory jsou reprezentantem kolektivní duše, a nejenom hory, ale i jezera. Ty vztyčené masivy hor představují mužský pól a ta hluboká jezera ženský pól té kolektivní duše. A individuální duše ta může zase sídlit třeba ve stromu nebo i v tyrkisu, který nosí poutníci kolem krku. Péče o duši je důležitá součást té tibetské lidové zbožnosti. Tisíce kilometrů od Lhasy v severním Kašmíru, na dávné cestě spojující Indii se západním Tibetem, leží klášter Lamajoru, významné kulturní a poutní místo sekty Kagyupa. Tudy přicházel buddhismus z Indie do Tibetu. V těchto končinách byly překládány významné buddhistické texty do tibetštiny. Zde, podle pověstí, působili Marpa i Milarepa. Klášter byl postaven již v 10. století a patří k nejstarším vladaku. Podle legend bylo v údolí obrovské jezero, které bájný mudrc Naropa vysušil, aby zde založil poutní místo.
Součástí svatyně je ochoz s modlitevními mlýnky, které mniši i poutníci roztáčejí a tím oživují mantry rituální modlitby. Dotknout se mlýnku a roztočit ho znamená naladit se na text manter, který je v mlýnku ukryt. Věřící tak pouhým dotykem vstupuje do věčného rytmu modlitby, která jako posvátný dech neustále prostupuje celý vesmír. Recitaci manter se přičítá posvátná, často i léčivá moc. Nejpopulárnější tibetskou mantrou je formule Bodhisattvy Avalokiteshvary Om Mani Padme Hum. V 16. století přišli do západu indického království Guge do města Caparangu jezuité a ti zde hledali legendární království křesťanského kněze Jana. Tibetský král jim umožnil zde založit misijní stanici a dokonce sám osobně položil základní kámen k prvnímu křesťanskému kostelu v Tibetu. Lámové však krále nařkli z jinověrectví, Caparang byl obležen, dobyt a jezuité vyhnáni. Rinchen Zangpo, studující v 10. století v Kašmíru, byl hlavní postavou revitalizovaného buddhismu. Postavil mnoho čortenů a klášterů na svazích Satledže. Nejznámějším byl Tholing, základní náboženská instituce v Guge a velmi důležité poutní místo. Formálně byl celý Tibet sice spravován Dalajlámou Zelhasi, který zde v Caparangu měl svého vyslance. Prakticky ale vládl západnímu Tibetu král Guge. Fyzická blízkost Indie, Nepálu a Kašmíru dala Caparangu pocítit vliv jejich kultur, nejen v náboženství a literatuře, ale i ve výtvarném umění a architektuře. Právě zde pobýval 3 roky Atisha, významný učenec a iniciátor druhého příchodu buddhismu do Tibetu. Klášter fungoval ještě v roce 1966, kdy rudé gardy dobývali Tibet a systematicky ničili jeho památky. Většina centrální klášterní budovy byla proměněna v trosky a mniši vyhnáni. Tibeťané mají k horám hluboký posvátný vztah. Podle prastarých mýtů, které předcházejí buddhismu a i bönismu a jsou dodnes uchovávány v nejstarších tibetských pohádkách, se pomocí hor dostaly nebeské bytosti na zem. Bohové hory přivedly na zem z nebe zvířata, rostliny a pravděpodobně i první lidi. Jejich pomocí se dostalo na zem i 7 prvních tibetských králů. Lidé i bohové žili 10 000 let v pokoji a potom démon, který byl uvězněn v 9. podlaží země, pronikl na zem, bohové se stáhli na nebesa a svět se začal kazit. Ale je zaslíben nový věk, kdy se bohové vrátí a mrtví ožijí. Jedna z bájných postav západního Tibetu, král Korča, založil tento krásný a kulturní revolucí neporušený klášter. Korjanát leží i několik kilometrů od nepálských hranic na staré poutní cestě ze Simikotu, posvátné hoře Kailas. Patří ke staré buddhistické sektě Sakyapa. V interiéru přibyly nové sochy Avalokiteshvary, Manjushriho a Vajrapániho. Hinduisté věří, že tato buddhistická božstva jsou jen převtělem jejich bohu Rámy, Lakšmi a Sítí, tedy bohu soucitu, moudrosti a síly.
Jezero Manasárovár je nejposvátnějším a nejvíce uctívaným jezerem v celé Asii. Podle indické mytologie bylo stvořeno v mysli samotného Brahmy, poté, co si jeho synové chtěli vykoupat po hrádkách na Kailasu. Pití vody z jezera smívá podle básníka Kalidasy hříchy stovek lidských životů. Na jeho břehu, na malém útesu, stojí klášter Chiyu, východisko pouti Kóry okolo jezera. Podle pověsti zde v malé jeskyni pod klášterem strávil posledních 7 dní života indický mistr Guru Rinpoche, v Nepálu známý jako Padmasambhava. V úpatí stavby je zachován původní vchod do poustevnické jeskyně, na které byl klášter vybudován. Z posvátného jezera Manasárovár nebo jeho blízkosti pramení 4 významné asijské řeky Brahmaputra, Karnály, Satleč a Indus. Než se začal svět tvořit, všude bylo ohromné množství vod, světový oceán. A najednou zavanul vítr a na hladině se objevilo něco podobného kůži, jako škraloup. Na dně oceánu se usídlila obrovská želva. Na jejím hřbetě se uchytil kousíček země. Z něj vyrostla hora Méru, střed světa, z blištícího zlata a ze zářivých perel. Hora, která dosahuje závratné výšky a v té výšce nutí slunce i měsíc, aby kolem ní kroužili a taky vzdávali úctu. Na vrcholku hory je křišťálová pagoda, bílý a jiskřivý palác a nebeský trůn stvořitele světa. Zde člověk nabývá schopnosti přesahovat sám sebe. Není krásnějšího paláce na tento, není podivuhodnějšího místa nad toto. Každý ze 4 transcendentálních budhů, jimž odpovídají 4 světové strany, ovládá jedno ze 4 údolí, které vycházejí od Kailasu. Každá ze 4 stran Kailasu hledí na jinou světovou stranu a z každé vychází jedna ze 4 hlavních asijských řek. První zastávkou na 53-kilometrové pouti kolem hory je Chaksalgang, místo prostrací. První 3 úklony patří Kailasu, další 3 směřují k jezeru Manasárovár, 3 příští Tirthapuri a pramenu Satledže a poslední 3 Darčenu. Pravidla Kóry velí věřícím nechat na posvátných místech kousek sebe, pramínek vlasů, kus vlastního oblečení, předmět denní potřeby, anebo kamennou destičku či roh jaka s modlitbou. Další zastávkou je Tarboče, dějiště výroční slavnosti Sagadava. Při ní je položen vysoký dřevěný sloup a jsou vyměněny modlitební praporky. Poutníci z celého Tibetu mnohdy cestují celé týdny a měsíce, aby se zúčastnili této slavnosti při úplníku 4. lunárního měsíce. Poté, co je za zvuku tibetské hudby stožár zpět vztyčen, posuzují lámové důkladně jeho postavení. Je-li postaven absolutně vzpřímeně a kolmo, půjde vše dobře. Bude dobrá úroda, nemoci ustoupí a řemesla budou prosperovat. Když se stožár nahne ke Kailasu, obyvatelé budou trpět hladem a nemocemi. Nahne-li se od Kailasu, je třeba velké obezřetnosti. Tady na pohřebišti Mahasiddhů se odehrávají takzvané nebeské pohřby,
Tělo neboštíka je rozsekáno i s kostmi na malé kousky, smícháno s campou a poskytnuto jako potrava ptákům. Po překročení říčky Laču vidíme vysoko ve skalní stěně klášter Čeku. Založili jej ve 13. století Cocangpa Gyempo Pel, věrný příslušník řádu Kagipa. Je považován za sídlo Gangri Lachumi, božského ochránce území kolem Kailasu. Klášter Dira Puk, česky jeskyně Jačího rohu, byl postaven ve 13. století řádem Kagipa. Pohřebiště Šivatschal leží na severovýchodní straně Kailasu. Vedle opravdových nebeských pohřbů zde věřící praktikují jakousi zkoušku na smrt a na setkání s Dorje Jikšem, pánem smrti. Odkládají na pohřebiště různé věci osobní potřeby, dokonce i nehty, vlasy nebo kapky své krve. Tím symbolicky odkládají své staré hříchy a připravují se na očistu v nejvyšší části kory, v sedle Dolma La, kde opouštějí svůj starý život a začínají nový bez hříchů. Poté, co poutník symbolicky prožil svou smrt, odložil relikvie své minulosti, prošel branou smrti a došel smíru, překračuje v 5630 metrů vysokém průsmyku mateřské ochránkyně všech, milosrdné bohyně Dolmy, zrozené z avalokité švárových slz, práh svého nového života. Toto znovuzrození je oslaveno modlitbou a upevnění modlitevních praporků do ověnčeného průsmyku. Toto je též spirituální a fyzický vrchol celé kory. Poutníci věří, že 108krát obejít horu Kailas znamená dosáhnout osvícení a zbavit se koloběhu neustálých zrození. Ale už jedno obejití znamená smazání hříchů. A někteří poutníci jsou tím tak uchváceni, že se rozhodnou přijmout putování jako své životní poslání. V kláštere Zutulpuk se konal souboj Milarepy s Narobenchungem, tedy buddhismu a benismu. Milarepa roztříštěl skálu a postavil z ní jeskyni. Pak vyzval protivníka, aby ji nazdvihl strop. Ten neuspěl, ale Milarepa kámen hravě nazdvihl. Putování na posvátná místa patří k duchovní zkušenosti snad všech náboženských proudů. Putovali Řekové, Římané, Peršané, Syřané, Indové a také křesťané. Asi od 4. století pořádali veliké poutě do Palestíny a už dříve k hrobům mučedníků a svědců. Například pouť do Kompostely vytvářela takovou duchovní strukturu našeho kontinentu. Pro muslimy patří pouť do Mekky k jednomu z hlavních pilířů islámu, jednou ze základních náboženských povinností muslimů. Zakončíme naše putování po některých poutních místech tibetského buddhismu návštěvou končin opravdu odlehlých a nehostinných. V místech, kde se tibetská náhorní plošina spíná k nejvyšší hoře světa, probíhá malá pouť k lokálnímu čortenu. Účastníci pouti jsou slavnostně oblečeni a přinášejí sebou mezi dvěma dřevěnými destičkami liturgické texty, modlitební praporky, mlýnky a vybrané pokrmy. Muži na vyzdobených koních přijíždějí, rovněž sváteční oblečení, zdát hold bohům.
a zúčastnit se bojových her s obyvateli vedlejší vesnice. Slavnost na pouť je v monotónním koloběhu všedního života cosi, co pozvedá život z prachu a poukazuje k vyššímu uběžníku božské slávy a moci. Putování tedy patří k nejstarším duchovním zkušenostem lidstva přes hranice kultur i náboženství. Také v Bibli je slovo víra spojeno s Abrahamem, o němž je psáno, že se vydal na cestu, ačkoliv nevěděl, kam jde. Víra zde znamená odvahu pustit se známého a vydat se do hlubin tajemství. Putování, jako každá náboženská zkušenost, je něčím jedinečným a těžko přenositelným. Přesto jsme se pokusili také vám nabídnout účast na této zkušenosti očima kamery.